Už jsme si tak nějak zvykli, že akce v malé dědince pod Pálavou v Milovicích jsou velmi rodinné s příjemnou pohodovou atmosférou. I v únoru se lidé sešli, tentokrát v maskách, aby se vypravili na fašankovou obchůzku obcí. Pro místní občany a širokou veřejnost jsme tady uspořádali takový maškarní, no, jak bych to řekl, fašank. Máme tady hodně dětí, takže hlavně samozřejmě pro ty děti, aby se pobavili. Nějaké občerstvení jsme pro ně přichystali, mám tady ovar, nějaké sladkosti, buchty, různé koblihy, koláčky. Bohužel počasí nám trošku zkazil plány, trošku jsme to protáhli, ale za chvilku vyrazíme, obejdeme obec. Máme tady harmonikáře našeho, který nám zahraje do pochodu. Obejdeme obec, pozveme místní, aby přišli se sem občerstvit, pobavit a uděláme nějakou pořádnou příjemnou zábavu a pobavíme se. Máte i plánované nějaké zastávky? Pokusíme se tady u těch občanů, kteří tady se nezúčastnili přímo jakože v masce, tak víme, že jsou doma, tak se u nich zastavíme. Pozveme jich sem na místní kulturák vlastně na to občerstvení. Oni nás doufám pohostí taky nějakou dobrotou. Takže to takhle obejdeme celou tu obec a sejdeme se tady. Je to teda pořádané obcí zastupitelama, tak jsme se tak nějak dali dohromady a zorganizovali jsme to. Tady někteří místní naši dobrovolníci nám tady uvaří a upečou, takže jsme spokojeni, jsme rádi, že nám takhle pomáhají lidi místní a za to jich tady tak pohoštíme a popijeme a pojíme něco dobrého. Obchůzka je opravdu poctivá a zvoní se na každé třetí dveře, kde jsou lidé připraveni, aby masky pohostili vínem a dobrotami. Někteří zatopili pod kotlíky, aby připravili v sichravém počasí i svařák, například z odrůdy Zweigeltrebe. Co je tak tradiční, co se třeba podává na zastávce? Já jsem dělala čerstvé koblihy, mám nachystané nějaké uzené, ale nemají šavly, takže nemám kam napichnout. A jinak jsem zavdala slivovicu, ořechovicu a to je asi všechno, no. Skroja rovnou do rockového. Co posloucháte rád? Já poslouchám jak rockovou, tak novodobou hudbu a hodně teda si ujíždím na 80kách, 90kách. Já samozřejmě tu rockovou, že jo, protože dnešní mládež to poslouchá. A taky ty 80ky, 90ky. Mohli byste představit vaši kapelu? Tak je to teda, naše převleky jsou od kapely Kiss, rockové. A tam prostě mají takové svižné hudby, převleky a prostě dělají show, takže to mě baví a proto jsme se rozhodli pro tady tuhle kapelu. Poprvé jsme také viděli speciální masku, tak vám zde odkrýváme malé historické okénko. Tady na fašánku v Milovicích jsme narazili na jednu úplně speciální historickou masku a je to morový doktor. Nevím, jestli to znáte, ale co měl takový morový doktor za úkol? Odstraňovat lidské ostatky z měst a z vesnic. Tak a taky by to, prý to byla předchůdkyně roušky. Ano. My se bavili. A do té masky se vkládaly vlastně bylinky anebo nějaká, co se tam ještě vkládalo? Textilie napuštěné buď octem, nebo nějakýma těma preparátama, které měly zabránit tomu šíření toho moru vlastně, aby byli ti doktoři nebo felčaři ochráněni před tím morem. A proč vlastně byla ta maska ve tvaru ptáka? No, ono se myslelo, že i ptáci přenášejí ten mor a mysleli si, že když si dají tu masku v podobě toho ptáka, takže se jim to vlastně vyhne. Jak se s tím pije víno? Pije se s tím úplně nádherně, asi nějak takto. Ježíš Michale, to jsi ty? Také děti nezaháleli a převlekli se do zajímavých kostýmů. Milovice, to je taková vlastně dědina a tady jsou strašně oblíbené zvířátka. My tady máme teď zvířecí farmu, takže děvčata, za koho dneska jdete? Za koně. Za plameňáka. Tak, zvířecí farma, plameňák, ano. Výborně, v Milovicích chovají i plameňáky. Takže jak napadla, koho napadla tady ta maska? Tak mě, protože že měla jsem to doma a jako je to moje pyžamo. Ale vzala jsem si to, mamka mi to vyprala, tak jsem si to vzala. A kdo ti pomáhal s maskou? Nikdo, já jsem si namalovala sama. Tak mě to tak napadlo, že si dám třpětky a tak. No to je úplně super, takže v Milovicích jsou i samostatné děti a já se zeptám, kdo
tobě vymyslel ten kostým? No my jsme vlastně řekli, že půjdeme za koně, tak jsme se šli půjčit kostým. Já mám tady dvě speciální masky, pojď za mnou králičku tady, takže kdo ti vymyslel tady tu masku? Mamka. A to jsi měla doma nachystané, nebo mamka šila? To jsem měla doma nachystané. A už jsi v loni byla za tady tuto masku? Ne. Takže to máš dneska úplně poprvé? Ano. Tak a vedle tady mám čarodějku, takže to by vymyslel kdo tuto masku? My jsme se podívali s mámou a tam byla čarodějka, tak jsem si ji zvolila. Co je třeba super na tom, že bys byla čarodějka? Mohla by jsem kouzlit. Ale v Milovicích se kouzlit nemusí, umí si totiž kouzelnou rodinnou atmosféru vytvořit svým nadšením, dobrou náladou, úsměvy a radostí. A my už je necháme užívat si jedinečných společných chvil a tradic bez mikrofonu a kamery a nashledanou příště. Tak, to je konec a jdeme dál.